Honzi, těžší převod! Těžší převod, Honzi! Ando, pojď! Ale pojď, nenech si to odjet, pojď! Ando, 36, pojď, prostě, nečekej. Jezdi si, jestli je bolky tady. Musíš předně, teď víš, jak jezdí, pojď! Ale pojď, Pojď, Hop!
No vydalé, no, už jsi se chytil v technice, jdeme, pojď, pojď. Krásně, Filo, krásně. Tak pojď, pojď, je to kolem 24, tak pojď. A pojď, Filo, pojď, pojď, pojď. Jeď si to svoje, ty to už zopakujete. Jo, a jeden, jeden, na čůka, pojď, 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 výborně, Veno, výborně. A pojď to zkoušet pořád, jo, pojď. Ona paráda a pořád, pojď, pojď, pojď. Pojď zkus ty za šudlou, pojď, zaber, pojď. Krásný, pojď, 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 pojď. Šimo, hezky! Jeden! Hezký, pojď, Čílo, pojď, pojď. Zahráme pěkně, pěkně, kousek, jo, dobrý. Thank you.
Pěkný Filo, pojď, pojď, pojď. Pojď Maxi, pojď, pojď. Pojď, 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 pojď. Hezký čudlo, pojď, pojď, pojď. A pojď trošku riskovat, pojď. Je to hezký, ale pojeď, pojď! Dobrý je to, dobrý je to, drž ten poh. Dávaj, pojď, pojď. Tak pojď, dáme, pojď, pojď, pojď. No, akorát on 5 let nezávodil. A porazil kadety, první ve sprintu. Tak to ti jako zůstane, třeba jak dělal na Instagram, takový to český pohár XCO za námi. Teďka hlavní cíl podkrkářský maraton. Já vždycky sleduju Hanice, teďka tam dával Káju. Pojď, tak pojď Bořku, pojď, pojď, pojď. Pojď, neznám tě, ale pojď. Tak pojď, Čulo, pojď, pojď. Pojď, Mati, pojď, teď to zkus, to je ono, pojď před něj, to je ono, pojď před něj.
ty. Ale jakože do těch pětka, já aha, já jsem si myslela, že jsi 2.6 a prvn. No já jsem si tam to vymyslel taky a já úplně aha. A ty mám více vyšší než ty. Panda. Pojď, Frýšo, pojď, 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 pojď. Super je to, pojď, pojď, pojď. Co? Já vím. My tam tady slyšeli, my tam tady vždycky slyšeli, ale slyšeli. No pojď, Kuberte, pojď, pojď. Pojď, pojď se ještě kousnout, pojď. No, on mi tam psal. Pando, pojď, pojď, dáme, pojď, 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 pojď. Pojď, Pando, pojď, ještě Pando kousek, pojď. Pojď, rozeběni se. Ale já když se mi něco nedaří, já jsem hrozně agresivní. Já vím. Pojď, pojď, pojď. Pojď, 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 zaber, pojď ještě, pojď. Hej, a jo. To jsi mi říkala, že jsi ječil. Hezký Filipe. Hezký Filipe, pojď, pojď, pojď. Hezký Maxi, pojď. Pojď to ještě zkusit ráme, pojď, pojď, pojď. Thank you.
Hezký Bořku, pojď, pojď, pojď. Hezký, pojď ještě zkusit čudlo, pojď. Hezký, pojď, Martine. Tak pojď, pojď to zkusit ještě, pojď se zmáčknout. Pojď se zmáčknout letěti ze zadu, tak pojď. A dělej. To je ono, to je ono. A nech si to vzít, pojď. Hezký, hezký, zkus to ještě, pojď. Hezký, pojď, pojď.